Portál Proti Prout dne 16.11.2022 uveřejnil článek pod názvem Raketová provokace, když chtějí pubertáci spustit světový jaderný konflikt, kievská chunta v chaosu, Biden má strach, již po volbách, na Rusko se necítí, zradil. Co to říkáte? Přece za všechno může Putin, USA mají jen zájmy. Autor článku Petr Hájek připojuje několik prvních poznámek k selhání bezpříkladné provokace, jež v horečných myslích nacistické kijevské chunty, zblázněných Poláků a našich vládních svazáků měla vést k vyšponování válečného napětí na maximum. Zpráva o ruském raketovém útoku na Polsko. Zalomcovala včera večer s pravodajstvím, aniž si korporátní média cokoliv ověřovala, začala svými dezinformacemi okamžitě bičovat ještě silnější protiruskou dramatickou válečnickou propagandu. V čele stála samozřejmě ČT, ale přidali se i hned naši vládní války chtivý je střáby. Polsko oznámilo, že aktivuje článek 4 Washingtonské smlouvy NATO, který předpokládá konzultace členských států aliance. Jde o předstupeň aktivace článku 5, jež podle dezinformačních interpretací znamená, že ostatní země paktu, rozuměj USA, mají automaticky přijít napadené zemi na pomoc. Nic takového tam sice nestojí, ale jako záminku k válce to samozřejmě využít lze. Vlastně nešlo o premiéru, ale amatérský pokus o reprízu. Slavné sestřelení letu MH17, jež kievský pučistický režim provedl v počátcích války západu proti Rusku, tehdy ovšem ve spolupráci s Washingtonem. Potitulek Glivice v opačném gardu Ostatně ukrajinský ministr zahraničí Dmitro Kuleba na to okamžitě sám poukázal. Reagoval tím na jednoznačné prohlášení Moskvy, že je zcela vyloučeno, že by šlo o ruské rakety. Rusko nyní prosazuje konspirační teorii, že na Polsko údajně dopadla raketa ukrajinské protizdušné obrany, což není pravda. Nikdo by neměl věřit ruské propagandě ani zesilovat její zprávy. Tuto lekci jsme se měli naučit už dávno po sestřelení MH17. Ječel až mu zuby hrůzou drkotaly, protože již tušel. Naši vládní válečníci však netušili. A tak ho okamžitě buráci věnásledovali. Je ostatně pozoruhodné, jaká mají příznačná jména. Říká se tomu Nomen Omen, doslova jméno jako znamení. Rakušan, ministr vnitra, cestanu. Ať už to bylo jakkoliv. Rusko o mír nestojí, chce válčit, ničit a vraždit. Stojíme za Ukrajinou, stojíme za Polskem. Němcová, senátorka ODS, nevěřím, že Rusko zautočilo na Polsko omylem. Je to buď záměrná provokace nebo důkaz, že Rusáci mají ve všem naprostý bordel. V každém případě není na co čekat. Tedy jakože hned aktivovat článek 5 to a zahájit otevřený útok na Rusko. Černochová, politicky korektně afroameričanová, ministrině války, Orvelovsky, obrany z ODS. Ať by šlo o omyl nebo provokaci, je to další eskalace konfliktu ze strany Ruska a nesmí zůstat bez odezvy. Tedy přesně podle již dobře vyzkoušené nacistické metody jen tentokrát v obráceném gardu, když Hitler před útokem na sovětský svaz potřeboval nejprve obsadit Polsko, inscenoval Heydrich a spol. přepadení rozhlasového vysílače v glivicích. a už to jelo. Po titulek Pubertální hra s ohněm nevyšla. Jenže tentokrát bojechtiví Pubertáci a Zelenského kámoši v Polsku a Česku zatím nečekaně narazili, chtěli to zorganizovat tak, aby provokace zastihla dementního prezidenta Joe Bidena na jednání samitu G20 mimo bezprostřední dosah jeho loutkovodičů, stajných služeb a pentagonu. A spolehali na to, že jej. V úzkosti přimějí k nějakému šílenému výroku. Biden se jich ostatně dopouští denně několikrát. Který už nepůjde vzít zpět a že mopslíčci z NATO pak poslušně zareagují podobně. Jenže tohle už byla jiná káva. Vyvolat Jednání na to podle článku 4 je jasný válečný krok. Však také místo předseda Ruské bezpečnostní rady Dmitrij Medvedev Reagoval okamžitě. Příběh ukrajinského raketového úderu na polskou farmu dokazuje jen jednu věc. Západ svou hybridní válkou proti Rusku neuměrně zvyšuje pravděpodobnost další světové války. A zástupce Moskvy v OSN Dmitrij Polanský k tomu dodal: Nejde o nic jiného, než o okamžité nastartování hysterie kievského režimu a dalších výzev potrestání Ruska. Poláci, kteří trpí rusofobií, se na to ochotně chytili. A tak nakonec nezbylo, než aby Biden spolkl hořkou pilulku a konstatoval, že to bylo nikoli Rusko, ale Ukrajina, kdo zaútočil na Polsko. Aktuálně to alespoň změkčuje tvrzením, že šlo o ukrajinské protiraketové střely, které omylem dopadly jinam, než měly. To je asi ten ukrajinský bordel, Soudružko Němcová. Po titulek Chaos a strach Kijevské chunty. Jenže ani tak to samozřejmě není. Rusko včera zasáhlo nejméně stovkou raket kievskou infrastrukturu, především se zaměřením na elektrickou síť. Smysl toho ovšem není v prohlubování komplikovaného života především západních Ukrajinců a jejich narůstající nechuti k zelenského šmírácké herecké exhibici to je spíše druhý či třetí plán, jde především o to zabránit k přesunům nekonečného západního zbraňovodu z Polska na Donbas A to se daří. Kijevská chunta posedlá vzpomínkami na Wehrmacht a báječné hitlerovce, které touží reinkarnovat, se tím dostává do stále většího chaosu a strachu. Poslední raketový útok na její infrastrukturu byl zcela zdrcující a přišel v zápětí pozelenského propagandistické vítězné promenádě po Hersonu. Tedy poté, co jej ruské jednotky opustili, neboť generál Sergej Surovikin, nový velitel celé operace, připravuje závěrečnou ofenzívu úplně jinak pojatou. A Zelenský potřeboval něčím rychle odpovědět, protože už nějaký čas tuší, že mu jde o krk. Potitulek? Přátelé, ne, jen zájmy. Tím spíše, že po dalších ukradených volbách v USA je mu jasné, že už zájem o kyjevské šílence nyní ochladne. Bez ohledu na to, že to byly právě Spojené státy, které Kiev k válce proti Rusku vyprovokovaly, ba přímo donutili. Jejich vazal je přece jenom bezmocná figurka v jejich hře, tak jako ty naše fialové figurky. Washington už párkrát na Zelenského výhružně zavrčel, když udělal něco aktivně bez jejich příkazu, ale tohle už bylo zjevně moc. Tak ho rovnou těli fackou a teď už jenom hrůzou stažení ideologové chunty mektají. Za jakékoliv incidenty s raketami je zodpovědné Rusko, které válku rozpoutalo a zasypává Ukrajinu střelami. Musíme se držet jediné logiky. Válku začalo a vede Rusko. Rusko na Ukrajinu masivně útočí řízenými střelami. Proměnilo východní část evropského kontinentu v nepředvídatelné bojiště. Záměry, způsoby provedení rizika eskalace, zatím vším je pouze Rusko. Nesmí být žádné jiné vysvětlení pro incidenty s raketami. Vypálil už na tvrdo zelenského poradce Michajlo Podol. Přeloženo do řeči propagandy. Tak jo, zvorali jsme to, ale vy přece stejně musíte tvrdit, že to byly ruské rakety. Jsme tak dohodnutí, ne? Kde pak jsou druhu? Pořád platí teze dojena? A praktika americké realpolitiky Henryho Kissingera. Spojené státy nemají přátelé jen zájmy, a také hned vedle našich nepřátel jsou námi ohroženi naši v uvozovkách přátelé. Potitulek. Poučení pro české svazáky z pětikolky. Teď se bude ještě nějaký čas. Incident vyšetřovat. Asi jako se vyšetřuje teroristický útok anglosasů na Nord Stream, k němuž nepustí ani jeho spolumajitelé Německo. Pak se všechno rozplyne do ztracena, alespoň v západní propagandě, jak se s do které tak ochotně vletěli, budou vyrovnávat naši přičinliví svazáci ve Strakovce a v médiích je úplně lhostejné, budou mektat něco jako zmíněný podol. Horší je to pro Polsko. Vládnoucímu PIS klesají před volbami preference a hrozí, že se prostě samo uzbrojí a hospodářsky se propadne do krachu. Bláznivé snění, že si připojí část Ukrajiny a ještě přitom donutí Američany, aby by the way cestou zlikvidovali Rusko, se stále rychleji rozplývá. Pouze Fialu a Spol do toho namočili tak, že Infekce státního krachu se může snadno stát i naší realitou. Pro Rusko platí něco jiného. Ověřilo si, že Washington se na rozpoutání jaderné světové války bezprostředně necítí. Zatím. Tolik celý článek.